Jsou zlí, jsou moc zlí. Všichni jsou zlí. Slyším, jak řvou. Krysy, furt sem lezou. Chtěj krást, ale nedám. Mám v kapsičce schovanýho můj milášek. Já si ho vypiju. Řvou všichni všude, neutečou, nezalezou, nedají pokoj, furt do mě kopou proudem. Proč? Všechno je to propojený. Já to vím, viděl jsem a řekl jsem jim to. Ale oni se smáli a řvali a nadávali a srali na mě. Nemůžu zapomenout. Musím zapomenout. Nesmím si pamatovat. Říkali, že zapomenu, ale ne. Furt si pamatuju. Na všechny. Potřebuji chlást. Krku pohladí, v břiše zahřeje, v hlavě uklidí. Nevěděj, že já vím, že oni vědějí?